Nože dobrá. Teď bych mohl říct, že vás vítám u druhého dílu, ale víte, že já to absolutně nedělám. Takže spíš... Wow. Spíš přemýšlím, kam vám jít. A možná něco je. Ale já si nejprve chci promluvit tady s tím borcem, protože třeba z něho něco vytřískám. Hop, hop, hop. I am Solden. And like you, I lost everything. And now I'm here. You probably heard that it was possible to break the curse here. Well, that's not true at all. There's nothing here for you, me, or anybody. Do you know much about souls? Even I'm not certain, but I'm told that the soul is the essence of life itself. Anything living, sentient or no, supposedly has one. What we call the curse is traceable to the soul. Do you see what that means? To be alive, to walk this earth. That's the real curse, right there. We undead will never die. And that's quite a predicament, really. There are four beings in this land with giant souls. And wherever you go from here, you'll sooner or later come up against them. Each has a powerful soul and a terrible curse. If that frightens you, then you ought to just give up right now. Like I have. To mi připomíná toho borce, co seděl ve tom Farling Shrine. Cry out for help. The journey of an undead is. Ten tam přece seděl hodně podobně. U toho bonfireu. You'll face invaders from other worlds at every turn. If you need help, why not proclaim faith in the blue sentinels? Ten nějaký covenant, when you face danger, the blue sentinels will come to your aid. Protection is yours if you wish. You need only accept their kind embrace. Jako by mi někdo přišel na pomoc, jo? Ne, to je lamácký. To je lamácký. Přesně tak. Ano, prosím. Dík. Yay, achievement. Woo! Woo! No dobře, no tak teda, ještě možná s ní bych mohl... S ní bych mohl promluvit. No, no. Bearer of the curse, seek misery. For misery will lead you to greater, stronger souls. You will never meet the king with a soul so frail and pallid. Aha. Tak hlavně jsem ho hledal, tyjo. Seek those whose names are unutterable. The four endowed with immense souls. Their souls will serve as beacons. Once you have found them, return here to me. Uh-huh. So that hope will not fade away. Už musí o 4 souly, dobře. Těch bosů přepokládám. Tak já nevím, tak tady byla ta truhla, ne? Tak se pojďám sem třeba. Tady jsem vlastně moc daleko nešel, že jo? Jsme ta truhla. A tady se, by se mi teda hodila. Ta pochodeň. Co
Tady jste si to nahoru neotevřeno. Ne. No dobře, tak jdem. Doufám, že jdu nějak rozumně. Tohle nevypadá rozumně. To schodiště. Ještě při tom... A tam to bylo za... Co? Oho. Ale tam to přece bylo zablokovaný. Pomaličku, polehoučku, mám obavu, aby to nebyl mimik, když je tady ten Bloodstain. Jo, jumping, jo, na to ti kašlu teď. Rabiš, jo, super. No ale dobře. Jsem tam. Kost a soul, super. Jo. Ale tady asi musím použít zrovna tu kost, co? Ne, tady mám bych mohl jít? Jo. Forest of Fallen Giants. A je. To nezní moc dobře. Item ahead. Což bych asi přišel normálně, že? Jo. Tam vidím nějaký předmět vpravo. V prvé řadě bych si měl zvýšit trošku strength, ať můžu mít aspoň nějaký štít, ty brďo. Sniper spot ahead. Tam vidím bonfire. Life gem. Tak pojď. Dobře, ale asi by bylo rozumný za... Ho? Co to? Ha! To je ten sniper zrovna, no. Píšou. Jo, nic nepíšou. Dobře. Kdyby ten sniper mohl být? Možná tam ten. A to je daleko. Potičky ukaž. No, já si myslím, že nad tím není potřeba. Tak kde je ten váš sniper slavný? Zatím ho nevidím. Ale no tak. Má jenom... Shit. Tak pojď. Fuck. Oh. Překvám, že tady všichni umírají. Lomáci. Jo, je to on. Vedle. Šajze. Jo.
se spadne blbec. Já nemám staminu. Au. O můj bože. To bylo trošku horší. Bez toho štítu si připadám zatím trošku nahej. Jo! To bylo škaredý teda. S tím jsem nepočítal vůbec. Ale naštěstí mi to prošlo, tyjo. Uf. Dobře, jak nahoru. Sakra. Tam někdo sedí. Jo! Někdo po mně střílí, to je super. Oh. Jo, já se můžu hýbat přitom, okej. Okay. On ten střelec. Pane, tohle není, mohl byste mi pomoct? Tak proti mě běží, tyjo, jak hysterka. Kde je ten šuli? Ujojoj. Ty brošti, že jsem netrefil. Blbec. Ne, do něj ne, pro boha. A sakra. Na trošku dál. Blbec. Přímo do hlavy, au. Tak mi ho lokni. Asi, on mi ho nelekne. O můj bože, protože jsem ho to... Je. Yeah. Dobře, no. Helma. Broken straight sword, no ten mi chyběl. Humanity asi předpokládám. Teda humanity. Dobrý, naštěstí střílí jak idiot do té země. Tak jo, tak zatímco on bude střílet do země, tak asi jdu s ním povojdat. I did it. Jako sejmout ho. No vypadá to. No dobře. Tak jo. To nevypadá dobře. Ale já jsem kvůli té blbosti tam nemohl skočit. Sakra. Já jsem tam nemohl uskočit, ne. Sakra. Do prčic.
To mě sejří teda. Kam to letělo, proboha. On měl prostě... Jo! Jsem se nepočítal. Ten myslíte ten ze zadu? Padá to. To ale to mě štve, ty brďo, protože jako já jsem ho dával dobře a pak se tam zaseknu takhle blbě. Falšoj. Taková zbytečná smrt. Teď si do mě půjde, co? Jo, možná ne. Jo. Ještě jdou. Sakra. Cože? Aha. Tak jo, tak ještě jednou hádám. Se pám na ten Bandit Knife. Menší damage, menší. Takhle co může být. Jo. Counter Strength, aha. A to je předpokládám damage. No, physical attack, dobře. Chtěl štít, kdybych mohl. 6, tyjo. No dobře, no, tak musíme... Tak jak mám jenom 11, ale. No snad to nějak dám. Se dívám, že mi ubývá stamina, když používám to kouzlo. Do prčic, to kouzlo. Zase. Uskoč. No a co vymyslíš, vole? Jseš mrtvý. Night Sword. Všechno je to lepší, jenom já trošku nemám strength. To je myslím dexterity. Jo. Tak buď tam. Nebo sem. Tak třeba co je tady? Šipřík nahoru, jo, to je na jeho sejmutí, ne? Předpokládám. Jo! Šajze. Mám potíž. Takovej rape. Takovej rape, tyjo. Tady to fakt se štít už.
Co? Hollow Infantry Boots. Nevíme, jak tady všichni umírají. Ještě než přijde ten borec vedle. Výborně. Jo, dobrý. Bec, jsem. Co bude starý? Asi nic, že? No dobře, no tak ještě jednou. Hlavně doufám, že ty souly jsou dole, ne nahoře. Ale ten už tu není. Super. Bail. Bail. Já jsem přišel 6000 soulů nebo kolik. Kurva. Už je to tady. Lidičky, už je to tady. Dark Souls. Failuju. To bylo tím, že jsem si byl už až moc sebejistý, tyjo. Víte, co jsem jako suverénně, jo, dobrý, prvnit je to pohoda, klídeček. No takhle to dopadá. Ale no tak. Já jsem hůl, tyjo. Se nechám takhle zabít, blbě. A přijdu o všechny ty souly, od začátku hry, To snad ne. Počkat, cože? Což ještě za... po mně letí šíp? O. Throwing knife, jo, super, děkuju. Asi mi možná zdálo ten šíp. Ale ty brďo, já jsem hňup. Už je to tady. První 6000 a nebude o poslední, to vám můžu garantovat. Ach jo. Připomínám, že v tom byly všechny ty souly za toho a i za toho tady toho bílého borce. Co ten za mnou běží? Jak psychopat. To je skvělé, kdyby to šlo zapálit. Já stejně zasáhnu jenom jednou zase. Ani to ne. A teď to bude horší. Osmset, no, měl jsem asi 6000.
pro jistotu. Co to sakra bylo? Ale tak, když jsem roloval! O můj bože, vole. Opravdu, když je to tak jednoduchý, když jsem roloval dozadu. Ne. Já se rozčiluju. Soul Arrow, no shit. Nikdy jsem neviděl. Ne, nevím, co to je. Ale ty brdo, když je to tak jednoduchý. Nechápu. Ten tu bojuje, vole. Dívám, že mi klesáte maximální život. Au. Taky mi klesá počet life gemu. Ježišmarja, on šel tady má. Jsem se nepočítal. Ale ty brďo, Jirko, už se jde dohromady, ty vzpamatuj se. Možná bych se na ně mohl vyprdnout a prostě to proběhnout. No, asi to udělám. Ahoj, Hoši. Jestli teď přijdu zezadu, tak mám problém. Dobrý, oni se tam blokli o sebe. Uf. Blbče, to je kokot! Ty vole, já sekám, vole, do stěny, vole! Ty vole, ale fajre, vole! To mi neříkej, že nejsem schopný, vole, po tom, co jsem dohrál Dark Souls jedničku i na NG+, to prostě dá takovouhle kravovinu! Jirko, vole. Jirko, ale teď jako vážně. Teď ale vážně, jako toto není možný. Tohle je horší, vole, než já nevím. Momentálně to hraju hůř než DSP a to je co říct. Až se za to stydím, lidičky, já se omlouvám. Ne! Já chci... Děkuji. Jo, fakt máme jenom jeden pokus, ok. Ale fakt tohle byla demence, ty brďo. Ach jo, dvakrát takhle sick, já se oblej totální hňup.